Evropské policejní orgány varují před hrozbou, která je spojená se začátkem výroby skládacích zbraní, jenž se podobají chytrým telefonům iPhone. Policisté v Evropě se proto mají mít na pozoru před těmito takzvanými mobilními pistolemi. Podle zdroje se mají už brzy začít vyrábět v Americe a měly by být dostupné i na nelegálním trhu v Evropě. Dvouhlavňovou pistoli zráží 9 mm chce americká společnost Ideal Conceal prodávat za cenu $400, tedy za necelých 10 000 korun. Chytré telefony jsou dnes úplně všude, proto si naší nové zbraně nikdo ani nevšimne. Je opravdu velmi nenápadná. Na tento fakt už upozorňuje i belgická policie. Ta svoje strážníky varuje, že se, cituji, objevila zbraň, která vypadá přesně jako mobilní telefon. Zbraň má být k dostání během několika týdnů. Už teď výrobce eviduje více než 12 000 objednávek.